Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude velký test drogerkových make-upů. Dříve, než vůbec něco řeknu o make-upech, které doma mám a které vlastním, tak bych ráda na začátku zmínila, že já jsem majitelkou velmi mastné pleti. A to jakože extrémně mastné. Nemám pleť problematickou, tudíž od make-upu nepotřebuji extrémně vysoké krytí, ale očekávám od těch make-upů nějaké zmatnění a samozřejmě i to, aby mě drželi v průběhu celého dne, protože u té mastné pleti je tendence, že ty make-upy z té pleti prostě sjíždějí. Proto samozřejmě tato recenze bude validnější pro ty, kdo mají pleť podobného charakteru, ale samozřejmě i tak make-upy jsou velmi individuální záležitostí a samozřejmě každému sedí něco jiného, jsme opravdu rozdílní. No a tudíž se samozřejmě nedá předpokládat, že by jsme vždycky měli 100% shodu spolu, i když třeba máme stejný typ pleti. První skupinka make-upů, které tady mám, tak jsou takzvané make-upy pudrové. Ty já jako majitelka masné pleti velmi kvituji, jsou to make-upy, které by měly teda zmatňovat, zároveň by měly být i poměrně lehké. Tenhle typ make-upu já mám ráda hlavně kvůli velmi jednoduchému a rychlému použití, takže pokud se ráno nechcete zdržovat, je to právě ta ideální cesta jak na to. Na druhé straně nemůžete ty produkty úplně považovat za samospásné, všechny věci mají svoje plusy i mínusy, takže jak je ta aplikace rychlá, tak samozřejmě o to méně ve většině případů je i dokonalá. V zásadě ty make-upy poskytují takové lehčí až střední krytí a musím říct, že většinu z nich moje pleť promastí poměrně rychle. Takže v průběhu dne třeba vzít houbičku nebo štětec a malinko ten make-up upravit. První pudrový make-up, který tady mám, je od Rimmelu. Je to Lasting Finish 25 hodin. Já ho mám v odstínu 03 Silky Beige. A tento pudrový make-up poskytuje takové, řekla bych, lehčí krytí. Na tu pleť si docela hezky sedne a pěkně se jakoby do té pleti, dalo by se říct, střeba, takže nevytváří žádné mapy a nedělá žádný vyloženě hodně pudrový efekt, takže za mě docela hezký přirozený finish. Zástupce od Pupy, jmenuje se Xtreme Matte a je to velmi příjemný pudrový make-up, který dělá takové nižší až střední krytí. Řekla bych, že je kvalitativně trošku výš než ten od Rimmelu a za mě je to určitě dobrá volba, pokud máte smíšenou nebo masnou pleť, tak jako taková rychlá náhrada make-upu úplně perfektní. Má, řekla bych, takovou malinko jemnější texturu než ten Rimmel a je takový, možná to bude znít divně, ale takový trošku krémovitější. Stejně jako pudrový make-up od Rimmelu má i Pupa dole ve spodním patře houbičku a já tu houbičku občas v průběhu dne použiji, když potřebuju ten make-up trošku poupravit. Vůbec ta houbička není špatná, je normálně použitelná a musím říct, že se k tomuhle produktu docela ráda vracím. Pudrový zástupce je od značky Kiko, která bohužel se běžně v České republice nedá koupit, ale je možné ji koupit přes internet, anebo kdo cestujete například do Německa, tak je možno zakoupit ji například v Drážďanech. Kiko nedávno přebalilo své produkty do takovéhohle nádherného luxusního designu a já jsem si od nich zakoupila Weightless Perfection Wet and Dry Powder Foundation a je to v podstatě takový klasický pudrový make-up. Tento make-up je naprosto skvělý, poskytuje takové, dalo by se říct, střední krytí a dá se to i dále trošku vrstvit. Já ho teda miluji i v kombinaci s klasickým tekutým make-upem, pokud mám nějaký make-up s lehčím krytím a chci přidat trošku krytí a navíc tomu dodat takový photoshopový finish, tak pak používám tento make-up jakoby místo pudru. V tomto make-upu je rovněž houbička, je docela chytře umístěná tady nahoře, takže ji nemusíte ze spoda lovit. Otevřete si make-up, vezmete si houbičku, když se chcete poupravit a pak už jenom takto otevřete a můžete používat.
Takže za mě super nápad, že to otočili. A v kategorii pudrových produktů je tento make-up pro mě naprosto jednoznačným vítězem. Další drogerkový make-up, který se stal mým velkým oblíbencem, je Get It All od NYC. Je to make-up tuhý, který je v tyčince. A mě hned na první pohled v drogerii zaujal. Já jsem vždycky toužila vyzkoušet nějaký takovýhle produkt v té pevné formě, i když jsem se domnívala, že pro masnou pleť to určitě nebude nic ideálního. Většina těchto produktů je totiž hodně krémových. A měla jsem velmi šťastnou ruku, protože u NYC to takhle není. Ten produkt v podstatě vůbec není mastný. Je takový, jak bych to řekla, saténový. Dělá opravdu krásné krytí, dá se vrstvit, ale já používám v podstatě jenom takovou lehčí vrstvičku, udělám si na obličeji tímto make-upem pár čar, vezmu flat top a zapracuju to flat topem. Myslím si, že by se to dalo zapracovat i beauty blenderem, ale asi vám to zbytečně vezme krytí. Za mě je to velký objev v drogerii, ten make-up stojí něco málo přes 100 korun, zhruba někde kolem 120 korun a poměrně často se dá koupit i v akci. Opět, pokud jste fanoušky rychlého nanášení, tak si myslím, že si ten make-up velmi oblíbíte a pro masnou a smíšenou pleť se mně ten make-up zdá jako skvělý. Dále tady mám jednoho zástupce zvláštní kategorie a to jsou make-upy pěnové. Já jsem si pořídila od Maybelline Dream Matte Mousse make-up. A tento make-up jsem si poměrně oblíbila, on má takovou opravdu velmi lehkou texturu, skutečně pěnovou. A na začátku, když jsem ho na tu pleť dávala, tak jsem byla malinko na rozpacích, protože jsem měla pocit, že ten make-up vlastně bude tak jakoby flekatět. Nepůsobilo to na mě moc dobře, zdálo se mi, že ten make-up se moc dobře neblendí. A ono to tak skutečně ze začátku vypadá. Tady na té ruce asi ten swatch úplně dobře neuvidíte, ale v podstatě, co mi na tom make-upu na začátku vadilo, je když jsem ho aplikovala, že jsem měla pocit, že si na tu pleť jakoby hezky nesedne. Nicméně můj úsudek asi byl hodně rychlý, protože zrovna tento make-up tak první hodinku nevypadá úplně dobře, ale ve chvíli, kdy se na tu pleť sedne, což mu zhruba tu hodinu trvá, tak pak už tou pletí nádherně splyne a opravdu vypadá skvěle. Ten make-up je lehoučký, v podstatě ho na pleti vůbec necítíte a cena, která je podle mě taky někde kolem 100 koruny, 150, já jsem ho dokonce kupovala v nějaké akci, mám dojem za 99 korun, tak za mě je to super drogerková varianta. Druhý zástupce od Maybelline je Fit Me. Já Fit Me mám docela ráda dlouhodobě. Řekla bych, že je to takový drogerkový střed pro mě teda aspoň. Já jsem na něho slyšela mraky super pozitivních recenzí. On má poměrně hezkou texturu, docela slušné krytí. Make-up je to takový, že se mu nedá nic extra velkého vytknout. Ale prostě jsem si ho až tak hodně neoblíbila a není to make-up, který bych já měla tendenci používat každý den. Myslím si, že v té drogerkové sbírce se určitě najdou lepší kousky, k kterým se dostaneme. A nemůžu říct, že by byl špatný, ale nesedla jsem si z něho na zadek. Myslím si, že na mé pleti vypadá docela slušně. Ta pleť ho poměrně rychle promastí a to byl možná důvod, proč jsem se k němu nevracela skutečně každý den. Domnívám se, že tento make-up pro pleť smíšenou, normální, může být hodnocený jako naprosto skvělý. Čím mě ale Maybelline absolutně vůbec neuchvátil, tak jsou tyhle dva make-upy, Affiniton a Affinimatte. Oba dva ty make-upy se mi zdají, že na té pleti tak jako sedí nahoře a nechcou se do ní, jak to říct, jakoby vcucnout, tak, abyste měli pocit, že s tou pletí ten make-up splynul a že k vám vlastně patří. Já mám u těchto make-upů furt pocit celý den, že prostě jsou někde na povrchu a že se tam tak jako divně pohybujou, jdou vidět a jsou takové šmouhatější. Ať je zapracovávám, čím je zapracovávám, může to být beauty blender, může to být flat top, můžou to být prsty, tak ten finish prostě na mé pleti není ideální
a nevím, čím to je, jestli prostě zrovna v těchto dvou make-upech je nějaká složka, která prostě s tou mojí pletí nesplyne, ale nejsou to ani jeden, ani druhý moji ideální kandidáti. Pokud s těmito make-upy máte někdo pozitivní zkušenost, napište mi dolů do komentářů, zajímá mě to a zajímá mě to hlavně v souvislosti, jaký typ pleti máte. Hodná teda nebudu ani v případě make-upu Lasting Finish 25 hodin. Tak jak jsem zmiňovala, že ten pudrový vůbec není špatný, tak tenhle tekutý mi vůbec neset. Krytí má docela slušné, řekla bych, že je takové střední, ale mám s ním úplně ten samý problém, jak s těmi make-upy od Maybelline. Na té pleti ho neustále vidím, dělají se tam šmouhy, ať ho zapracováváte, čím ho zapracováváte na mastné pleti, tak furt vypadá nehezky, šmouhatě, nesplývá, takže já za sebe ho rozhodně na mastnou pleť nemůžu doporučit. Nemám s ním dobrou zkušenost, testovala jsem ho několikrát bez báze, s bází a za mě prostě tohle není kandidát, který by se mě získal a který bych denně používala. Kde ale hodná budu, tak to je značka Revlon a já jsem si od Revlonu oblíbila tento make-up, který se jmenuje Photoready Airbrush a on už je dneska v podstatě vypotřebovaný, takže já vám nemůžu ani swatch ukázat. A navíc tento make-up je docela, nebo byl docela tmavý, protože jsem ho nosila jeden rok v létě a oblíbila jsem si ho pro jeho velice lehoučkou texturu, ale přitom hezké takové střední krytí. A tento make-up má přesně tu vlastnost, že s tou pletí nádherně splyne. A to, co je na něm napsáno, že je to Photoready Airbrush, tak on skutečně dělá takový krásný airbrush efekt. Za sebe můžu jednoznačně tento make-up doporučit, je skvělý, cena je někde kolem 400. Koupíte ho, mám dojem, ve Fanu a teď už myslím, že i v různých drogeriích. Takže na Revlon se určitě podívejte, protože Revlon je pro mě právě synonymum kvalitních make-upů a pak i skvělých laků na nechty. Hodná na Revlon teda budu i v druhém případě a to na make-up Colorstay. Já ho mám samozřejmě ve variantě pro smíšenou až mastnou pleť. Já ten make-up promastím asi jako skoro každý make-up, ale není to tak rychle za prvý. No a musím říct, že ten make-up má teda opravdu krásné krytí. Tady ten swatch můžete vidět i z velké dálky, protože ten make-up, ten odstín, který mám, je opravdu hodně světlý. Používám ho v zimě a má přesně tu vlastnost, že s tou pletí krásně splývá. Takže za mě je to naprosto skvělý drogerkový make-up. Já ho určitě můžu vřele doporučit a používám ho teda i když jdu třeba na nějakou akci, protože on na té pleti opravdu se hezky drží, takže s ním nemám problém, že by nějak sjížděl, že by se ten make-up nějak topil a cítím se v něm teda poměrně dost komfortně. Co se týče další velké drogerkové značky a tou je L'Oréal, tak mám tyto dva zástupce. První, který zmíním, je Infallible 24 Hour Matte. A je to matující make-up, který má takové střední až střední vyšší krytí. Řekla bych, že to vůbec není špatný make-up, ale opět není to nic, co já bych si úplně sedla na zadek a řekla bych, že už nic jiného používat nebudu. Jak vidíte, to krytí je opravdu velmi slušné, na té pleti to vypadá hezky, on i tak jako hezky do pudrova zasychá, ale opět je to případ, kdy já ten make-up poměrně rychle promastím. Nevím, čím to je, jestli je to tím, že jak zasychá hodně do pudrova, tak více ucpává pory a tím pádem ta moje pleť se brání, to je spíš takový můj nějaký soukromý odhad. Ale nemůžu říct, že by ten make-up vypadal nějak špatně. Spíš je to o tom, že ho musíte častěji opravovat. No a pokud vyrážím někam na celý den, třeba 12 hodin, a chci, aby ten make-up vypadal opravdu dobře a abych dělala minimum oprav přes ten den, tak tento make-up nevolím. Pokud opět je to jenom otázka nějakého večera, tak vzhledem k tomu, jak vidíte, že s tou pletí hezky splývá, že to krytí je velmi slušné, tak na 3-4 hodinky úplně bez problému. Ten make-up za peníze, za který se dá koupit, já jsem ho taky kupovala v nějaké akci asi za 250 korun, jinak stojí 300, 400, tak si myslím, že je to takový slušný standard.
A druhý zástupce od L'Orealu je True Match, který určitě všichni znáte. Já jsem ho teda měla velmi ráda už v té původní podobě, kdy byl v takové té baňatější lahvičce, ale teďko tady v té hranaté, v té nové, ho mám v odstínu Rose Vanilla. Ho mám velmi, velmi ráda a mám ho radši ještě než ten původní. Důvod je zcela jednoduchý. Ten make-up proti té původní verzi je méně hutný a je takový fluidnější. A to mi právě vyhovuje. Ten make-up se krásně blendí, má takové střední krytí, vypadá na pleti velmi přirozeně. Já se v něm teda cítím velmi, velmi příjemně. A je to můj obrovský oblíbenec z drogerie. Já si myslím, že ten make-up rozhodně stojí za investici. Mě na pleti krásně drží, dělá takový opravdu luxusní finish, řekla bych, že v některých případech se to opravdu blíží high-end produktům a já jsem z tohohle make-upu velmi nadšená, velmi ráda ho používám a jednu dobu jsem opravdu zahodila i high-end make-upy a nosila jsem ho skutečně každý den, takže True Match je můj veliký oblíbenec právě v této novější podobě. A poslední značku, kterou tady mám, tak je značka Dermacol. Samozřejmě tu jsem nemohla minout, značku Dermacol používám dlouhodobě a ráda. A mám tady od nich tři typy make-upů. První make-up, který tady mám, tak je tento kaviárový. To je zástupce, který mě osobně vůbec nesedl. Domnívám se, že to bylo mým spíš hloupým, neuváženým výběrem a samozřejmě zvědavostí, že jsem ten make-up chtěla vyzkoušet. Ten make-up je hodně, hodně výživný, já se domnívám, že je to typ produktu vhodný spíše na suší pleť. Ten korektor, který je nahoře ve víčku, tak je použitelný, ale samozřejmě není použitelný pro mě. Mně se slívá do vrásek, protože jsem opravdu hodně mastná. Ten korektor je taky takový hutnější, mastnější, krémovitější. A stejně takhle na mě působí i ten make-up, je tam taková hezká luxusní lopatička. Já jsem si toho make-upu teď dala hodně na ruku, takže nevím jak s tím swatchem, ale dobře. Má takové střední krytí, hezky s tou pletí splývá, ale jak říkám, já prostě ho promastím extrémní rychlostí, tím jak on je takový hodně výživný. Takže promastnou pleť za mě rozhodně ne. Ale domnívám se, kdo máte pleť suší, že ta vaše pleť si bude chrochtat s tady tímhletím make-upem, že se bude cítit hezky vyživená, udělá vám to takový ten hezký glowy efekt. Určitě je to skvělý produkt, ale ne na moji pleť. Druhý make-up je klasický cover od Dermacolu a to je taková speciální disciplína. To jsou make-upy, které rádi teda používají vizážisti. Já je mám ve dvou odstínech, 208 a 210. Jsou to make-upy s nejvyšším možným krytím, v podstatě někde skoro na úrovni kamufláže. Tím make-upem se dá zadělat i tetování. Já vím, že někdo používá, když má třeba nějaký silnější akné nebo nějaký diskolorace pleti, ale ten make-up je poměrně hodně hutný. Vím, že bývá často využíván i jako korektor a já bych řekla, že ten make-up je spíš vhodný. Pokud to chcete používat jako make-up, buď ve velmi malinkém množství a velmi, velmi dobře ho rozblendit, a nebo ho skutečně používat na jenom nějaké speciální příležitosti, a to je třeba focení. Tam vám asi udělá velmi dobrou službu, ale na úplně běžné nošení to podle mýho názoru není. Produkt je to naprosto špičkový, myslím si, že těžko by hledal svoji konkurenci vzhledem samozřejmě k té funkci, kterou má zastávat. Já za tenhle make-up bych dala ruku do ohně, opravdu výborný, ale jak jsem zmínila, opravdu to není na denní nošení. A posledního zástupce od Dermacolu, kterého tady mám, je Dermacol 24 hodin Control, což je naprosto skvělý drogerkový make-up. Za nevelké peníze, cena je někde kolem 200, je naprosto úžasný. Já jsem byla poprvé, když jsem ho používala, docela na rozpacích, protože on je takový malinko zvláštní, když ho nanesete. Působil na mě tak jakoby krémovitě a když jsem ho rozblendila, tak jsem si říkala sakra, ten make-up má takové jako dost slabé krytí. Ale chyba lávky, tady vidíte, že jako nějaké úplně extrémní krytí to není.
Ale musím říct, že má takový střední krytí a co se mi na něm líbí, že stoupl ti úplně dokonale splyne. Za mě je to v podstatě téměř dupe mého nejoblíbenějšího make-upu, což je MAC Pro Longwear. A tento make-up na masné vlati naprosto famózně drží, je skvělý, udělá takový velmi, velmi přirozený finish, nevypadáte v něm maskoidně, vypadá to opravdu skvěle. Za mě je to velmi povedený produkt a já bych ho každému z masnou pleti doporučovala vyzkoušet, protože drží na té pleti jak přibitý a já vždycky, když ho použiju, tak jsem maximálně spokojená. Pokud nemáte dostatek financí na to, abyste si kupovali drahé make-upy od MACu nebo nějaké high-end jiné značky, tak já vám tady tohleto doporučuji jako z mého pohledu naprostý dupe pro longwear od MACu. Za tento produkt má ode mě Dermaclo opravdu velký obdiv. Celé video bych ráda zhrnula a ukončila mou top 5 make-upů z drogerie. Na 5. místě je pro mě Revlon Photo Ready Airbrush, a to kvůli skvělé pěnové textuře a takovému krásnému glowy finishi, který ten make-up dělá a je to můj velký oblíbenec na léto. 4. místo u mě získal Get It All od NYC, je to naprosto skvělý make-up za výbornou cenu, za 125 Kč úžasná rychlá aplikace, krásný pudrový finish, nemám co dodat. 3. místo bez váhání True Match od L'Orealu, úžasný make-up, který se z mého pohledu blíží mnohým high-end produktům, má nádherné krytí, přirozený finish a hezky si do pleti sedne. 2. místo u mě vybojovalo Kiko se svým Weightless Perfection make-upem. Tento pudrový make-up je za mě naprosto super a je skvělý to, že má univerzální využití. Můžete ho využít jako make-up, je skvělý pro svoji rychlou aplikaci, dá se použít za sucha i za mokra. A já ho ještě ráda používám jako pudr, pokud chci zvyšovat krytí a chci mít takový hezký photoshopový finish. A jednoznačným vítězem v tomhle drogerkovém battle pro mě je Dermacol 24 hodin control, který já osobně považuji za naprostý dupe make-upu MAC Pro Longwear. Je to skvělý make-up se středním krytím za výbornou cenu, se skvělou výdrží a s naprosto přirozeným finishem. Takže pro mě bez váhání jednička z drogerie. Dneska nám to teda hodně rychle společně uteklo, tak já doufám, že se vám tento make-upový drogerkový speciál líbil. Pokud ano, tak mě potěšíte palcem nahoru a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!